No je to tady. Je to tady? Dneska je ten den. Ale ty si zajebal. Ono stíšil ale moc. Šlost. 600. Aha, ale Radim to je tež, pěkně. Čau, já jsem Radim. Špionýro Golubíro. Je to prokletý track, to vím už i teď. A už fuck it, pojď za. Je to rapper. Příště neberte teplé kamarády, oni nepijou. Jak tu budeme všichni, tak jenom natočíš jak chalujeme pěkně. Hej, to krásně. Sone, tady bych si schoval žítky jenom. No, OK, budeme asi spolu tady, co řekl. Hold on, fuck it. Je to dobré, nastavili jsme to, takže je to dobrý. První velká akce. Takže Karvinsky Mayales 2025. Na mě peček, baby, smíříme na týden, love, viděla, má jsem boler, na mě se koupí se kolik to stálo, nemálo, mám dost, jak zvíře, vidím se zvíře, jsem vítěz, komu to za čempion, tak se dívej, Já stojím za svým, když taky stojím za svými. Díky neucítíš od nás, i když to bolí občas v srdci. Cítím bolest a vidím, jak teď odcházej, odejdeš. za ty prachy každý den ráj, ty prachy každý den ráj. Můžu dovolit si lítat fly, na můj stav mi svítí moonlight. Zvykle, že na mě lidi kouká. Kamo, ty holky? to je vlogisek? Ty holky mi dávali signály, že chcou, aby jsem se zajímal o ně, ale já se o ně nezajímám, protože pičo, já jsem mních, chápeš? Brako, já jsem přeplej mních! Tak máme to za sebou. Na zdraví, ne? Přece. Ale show proběhla v pohodě, pár technických problémů, ale to se stane, víš jak, to je v klidu úplně, to se jako ježišmarja, tak jsme lidi, ne, se neposledem, pane bože. A dívej se, CMD teďka dávají, můžu se od nich učit akorát se přijde jak největší komfort teďka proti ním, ale to nevadí. Mám fotku s golf holkou, takže achievement splněn. Za ty prachy každý den ráj, můžu dovolit si lítat fly. Na můj stav mi svítí moonlight, zvykle, že na mě lidi koukaj. Víte jak vypadám, nebo mě znají, můj dream má barvu strawberry shine. Fotka? Ty fotíš? Ne, Ne, je to furka u lidí. Konec. konec, Finito. konec bez No, konce. tak prostě ty vole jako konec. No, Jo, to dobrý. bylo to fajn. Jo, je to podařené, za nás podařená akce prostě a je to prostě ready. No, to je to super. první, hlavně je to první velká akce, prostě takhle open air, víš co. První opener. Zní to úplně jinak prostě no. A je drsné to sledovat prostě, že klub a velká akce, ne? Je to Po tak. piči, tak. to je prostě, víš co. 1. maja, ale teď už půjdeme jenom výš. Jakože